Ahoj, mám tu ohnutou brzdovou páku z Hondy CB600S Hornet, jelikož ta páka je neskutečně drahá, originál od Hondy, tak bych se jí chtěl pokusit zpátky srovnat. Většinou se to nedaří, kvůli tomu, že když se ta páka jednou ohne, tak pak při tom, když si ji snažím narovnout, tak praskne. To se budu snažit vyřešit tím, že se ta páka dá na půl hodiny, hodinu do trouby na 200 stupňů. Ten hliník by pak měl změknout. Trochu by se tam ta krystalová struktura měla popravit. A měl by ten hliník pak být měkčí a mělo by to jít ohýbat. Páku mám vytaženou z trouby. Nakreslil jsem si, a jak by to mělo vypadat, ta páka. Obkreslil jsem si to normálně z Google. A budu se to snažit srovnat. Budu to dělat tím stylem, že vezmu takový malý propanbutonový butonový hořák. V místě, kde to budu chtít ohýbat, tak to nahřeju vždycky. Vezmu buď trubku, nasadím to na to, nebo vezmu očkový klíč a zkusím to srovnávat. Jak zjistím, že mám správnou teplotu, vezmu mýdlo, trochu to pomažu mýdlem a pokud to mýdlo se na tom začne tak pěkně tavit, tak to je správná teplota. Když bude moc vysoká, tak se to začne samozřejmě tavit ten hliník. A když ta teplota bude moc nízká, tak to může opět prasknout. A potom, jak to srovnáme, snad úspěšně, snad to nezlámu, tak bych to chtěl dát pak ještě jednou do té trouby, aby si ten hliník zase trochu, jako řekněme, uklidnil. Mělo by to být něco na styl, kdy se žíhá ocel, tak bych to chtěl strčit do té trouby ještě jednou, aby se ten hliník tak trochu uklidnil, aby tam nebylo nějaké vpnutí v té páce. Myslím si, že se mi to podařilo celkem dobře srovnat. Trvalo mi to sice 3/4 hodinu, než jsem to dal do nějakého ucházejícího stavu. Ale myslím si teda, že se mi to podařilo srovnat celkem pěkně. Samozřejmě teď to musím očistit do toho spáleného mýdla a tady ty zářezy od toho klíče. Zkusím vybrousit, vyleštit, včetně té odřené kuličky. Ale já si myslím, že celkem dobré. Samozřejmě nikdy to nebude perfektní. Ale já si myslím, že celkem dobré. Brzdovou páku už mám krásně vybroušenou a vyleštěnou. Udělal jsem to tak, že první jsem vzal hrubý brusný papír. Vzal jsem všechny ty důlky a škrábance tím hrubým brusným papírem, včetně tady té kuličky, která byla po pádu odřená. No a jak jsem vybrousil ty velké škrábance a velké důlky, tak jsem se postupně posouval na jemnější a jemnější brusný papír. A potom jsem to završil na leštičce. Krásně jsem to vyleštil, tu páku. Nebo nevím, jestli krásně, ale v rámci možností jsem to vyleštil, tu páku. Potom jsem mu trochu namázl, složil jsem ji a teď je připravená zpátky na motorku. Nakonec bych chtěl říct varování, že pokud se při tom nebo po tom rovnání objevila někde v páce prasklina, tak to páku vemte a vyhoďte ji. Protože rozhodně nechcete být třeba jenom ve 30, v 50, aby ta brzdová páka praskla, abyste nemohli čím zabrzdit. Je to něco podobného, jak když vám praskne na motorce spojkové lanko, tak je to asi taková beznaděje. Takže rozhodně pokud to někdy napraskne, tak neváhat, vzít a vyhodit, koupit novou, nehledě na to, kolik to stojí. Ještě akorát taková malá odbočka. Když si budete kupovat novou brzdovou nebo spojkovou páku, vždycky si dejte pozor, aby tam bylo tady toto futro. Některé levné čínské páky to tam nemívají, bývá tam jenom odlívaný hliník nebo kovaný hliník a ta páka se pak strašně rychle vyšoupe. Má to tu typickou vůli navrch a dolů. To futro tam zajišťuje nějakou minimální vůli mezi tím brzdovým čepem a tou brzdovou pákou,
a když to není, tak to tam pak může mít nadměrnou vůli a ta páka se může hýbat navrch a důle a to my nechcem. Páku mám zpátky na Hornetovi. Já si myslím, že se to celkem povedlo. Není to samozřejmě perfektní, tak by to bylo z fabriky. A na to, že je to páka, která byla ohlá a je rovnaná, tak já si myslím, že to teda super, že se to povedlo. Že se mi podařilo zachránit páku a ušetřit skoro 2000 korun za novou. Malý tip, co vám dám ještě, když budete sundávat a zpátky dávat brzdovou nebo spojkovou páku, tak si vždycky oddělejte buď spojkový spinač na spojkové straně a tady brzdový spinač, abyste ho nezalomili. Mám s tím bohaté zkušenosti. A když tam budete zpátky dávat tu páku, tak to pořádně očistěte všechno čističem brzd a podmažte to silikonovou vazelínou. Vydrží to pak daleko díl a nebude tam takové tření.